Výborně, výborně. Ano, tak to probíhá zábava tady s přáteli na výletu na kleti a žena natáčí další týden svého těhotenského blogu. Jo, tak správně, ve kterém byste si tipli, že je teďka momentálně týdnu? 49. Protože právě vyhrává soutěž v trefování stromu. No, nevyhrávám, prohrávám. A mám tady s sebou svoji porodní doktorku, případně, když bych rodila, takže je to bezpečné naprosto. Já myslím, že se v týdnu 36 plus something, a už si to zase nepamatuju, musela by se podívat do apky. Ale mám necelé 4 týdny do porodu, juhu! Pořád chodím do kopce. Kolik máme za sebou? 6 Co ukazují hodinky? 6 kilometrů ukazují hodinky, tempo sice se prodlužuje, ale pořád se máme dobře. Trevor má 2,7 kilo. A je hlavou dolů zase, takže náš akrobat se točí, jak na kolotoči. Přeju krásný den a vyražte za sněhem.